váš oblíbený youtuber a co 99. Dneska je pátek a jdeme hrát novou hru vašu Sonika. Víte, trošičku tyto díly. Já to napadlo, víte, jak projíždal hry a narazil na toto, můžete se na to podívat. Bude to vám populárné. Můžu natočit a další díly, můžu natočit třetí, čtvrtý, jaké odhlasy to bude mít, potom můžu natočit a výsej. Teraz nebudeme okesávat a jdeme, lidičky. Já to začal hrát včera, lidičky, to bude zajímavé. A máte úkol, lidičky, to vás jsem prohrál. Já vím, já jsem noobák. Jsem noobák, strašný. Víte o moje fejgra, kurník. Já to večer hrál, začalo mě to bavit a jdeme, lidičky. Reklama! Dobře, skončila reklama, jdeme, dále. Dál 9. To sa reklama. Pokračujeme, dál sa reklamy, víte co? Já ty reklamy nesnáším. Teď já vypil internet, mělo to být možná v pohodě. Dal letecký režim. Lidičky, bude sranda. To hatá! Kurní šopa! Antilopa! A nevadí, haušíme se. Já nejsem zvyknutý na to ovládání. Potom vyjde určitě toto video a potom to druhé. A to budu mít připravené, to natočím. To mám natočené a je stříhám ho. Prepáčte, proč nevyšlo share video. Já jsem měl vydat a mi to nechcelo. Proto dneska vydávám. A já nebudu furt umírat, lidičky. Pomohlo to. Nesu tady reklamy, je to lepší. Nemusí to být také rozné, kurva. A nevadí, lidičky, já jsem této hře noobák. Chcete, můžete mi ukázat, poslat vám, jak vy robíte tyto věcičky. Já nebudu furt umírat a doufám, toto video bude mít veľa odhlasů a uvidím. Lidičky, uvidíme. Já nebudu umírat. Já nejsem na to zvyknutý, lidičky. Si zvyknete na mě. Ty kokos! Skoro blízko, skoro. My to nikdy nedokončíme. Tento díl bude taky noobský a prepáčte, já to nehrajem. Sonika já nehrajem. Fanoušek Sonika nejsem. Já se to vyseru, kámo. Úplně. A nevadí, jdeme. Jedeme, líš. Jedeme. Šest. Jdeme. Líšky. Těsná grafika. Chcete potom možnosti a jiné hry můžeme zahrát. Já vím, já to musím ovládat.
zahrát a můžu to skopírovat tu hru a vám to tam dát. Můžete si ji zahrát, ona musí stahovat. Uvidíme. Není to žádná spolupráce, to já hledal dobré, také mohly být zásadní. Toto možná z toho natáčím 5-10 dílů, více dílů nebudu natáčet, lidičky, to bude strašné. Vás to bude bavit, potom můžeme, vás to bude hlavně bavit úplně. Já budu rád, lidičky. Uvidíme. A dneska u nás sněžilo. A to bylo málo, lidičky. Měla minulý rok bylo veľa sněha. No, to se mi darí. Zakryšel. Darí. Líšky, toto video končí, dajte odběr, like. A bude tady jeden náš